3, 2. Blood will flow. Velko, jo, dobré. Spread, smělička. Spread. Daleko lepší. Bručič, choď indě, prosím tě. Měčka spred. Zadu je kinetika. Tak na sebe, jo? Kámo, nikdo se tam nedrží toho rozpisu, protože na mě nezbývá místo s těma mělíčkama, tyhle. Vortex tam je hned vedle bose. Vortex pod miličkami. O, ani na koule bude, jo? Targetné běží ke dveřině. Tak, trele. O, můžeš ještě utíkat dále. Jo, to padlo. To stačí mi být takhle pojďal. Jiné vačko na Jerryho. Switch. Tak switch, jo. Tady pozor, jo. Mělíčka, tady se nedává aloe. Pera. To je nuda. Sorry, ale plančací vůbec nechodíte. Jebeť tam, zabijte si už dalším zabijatí. Super. To tam dává dorky vyjebané. Tak se podívejte na logy, tam někdo musí jebat. Green. Musím zabít třetí, teraz kapem na další. Ještě jednu zabití a jsem na tým. Vortex. Posledné dvě mám. Switch. Já se Tal'Darram stack na střed. Vortex vzadu, jo, pozor na něho. Bude ohnivá koule. Bude mi zdrhá dozadu. Co to bylo? Hůn naběhl přímo na Vortex. Vedněte bev mi ho. Přesně to je ono. Inervačku mu dejte. Bude furt. Switch. Rozestavit zas. Sorry, Jerry, já jsem odběhal. Pohodě. Ty vole, už to dobře.